Vyrazit do společnosti s ratolestí je prima, pokud je nepustíte ke slovu. Na to už přišel každý rodič, i Linda Finková, Genzrová. Já jsem ještě neviděla hrát, ale možná vyhraje. No, že jsem fantastická, ne? No, je fantastická. Musíš poslouchat? Jo. No, spíš se zeptej, jestli poslouchá. A ty posloucháš? Někdy jo, někdy ne. Nejde jí basket moc. Kecá, mám zlatou medaili. No určitě, nejde jí běhání. Ze základky mám zlatou medaili za Prahu. Ale to už je dávno. No tak to už jako neumíš. Nejde jí běhání, protože je furt udejchaná. A jde jí zpívání. Umí výborně uklízet, když jí k tomu donutím, tak bezvadně uklízí. Jakože to je všechno hezky srovnaný a tak, to je výborný. A to umí? Neumí vůbec piano, respektive na to, jak vůbec necvičí vlastně, jo, to taky kecám. Ale vůbec necvičí a kašle na to. Vždycky paní učitelka teď bude, a ona to asi ví, vždycky Viktorka hodinu před pianem nebo půl hodinu před tím, než má piano, tak honem sedne k pianu, začne rychle koukat takhle do noci, co má, a pak, jako, pak dostane jedničku, ale ze hry z listu, že? Protože ona vlastně hraje furt z listu. Baví úplně všechno, doma domácí práce, mám přesazuju kytky, vrtám hřebíky, teda zatloukám hřebíky, vrtám šrouby samozřejmě. Co vy, na motorce už nejezdím, na kole jezdím, začnu teď rád squash, budu ještě víc hubnout, protože břicho už jsem schodila, ale teď ještě ty ostatní zbytečné věci schodím. Kdo ti doma nejvíc pomáhá, dcera nebo Geňa? Asi ten Geňa. On docela i rád vaří a docela dobře, což je 2 hodiny denně třeba, že u toho člověk stojí. On u toho kouká na fotbal, takže on je nadšený a já na něj neřvu, že nic nedělá. Viktorka dorůstá do věku prvních lásek. Radí Jelenda jak na kluky? Jo, radí. Má první lásku za sebou. Chodila s klukem, tak jako vždycky mi říkala, co a jak. A pak ten kluk jí poslal SMSku, že jo, veď, něco takový, jako že já to řeknu. A proč to nemá říct? Třeba, oni píšou na ní. Ne, já nebudu říkat, který kluka, co ti napsal. Napsali něco nic moc, jako vy. A já jsem mi řekla, ať ne, ať jo, není smutná, a oni řekne, píšou, do... že třeba jí píš, že zadečku. Oni třeba píšou, že chodíš s kolárem. S kolárem. A to se dělá se mnou náš tatínek. Jsem si dělala vždycky srandu, že náš Matyáš je velký a protože s Dušanem Kolárem hraju v muzikále, tak si dělala srandu, že ho mám s Dušanem Kolárem. No něco jsou naše domácí zase takové legrace. To jedno, to já můžu klidně říct, že jo, nechodím, je samozřejmě, ale u nás proběhly takové legrace. Nebo manžel chodí a Matyáš má modrý oči. A on chodí a říká, a vždycky jak kouká na Martina Maxu, říká, ukáž, pojď sem oči, doprčit, že jo, teď jako každý ho okukuje lidí z velkých chlapů, protože ví, že mám ráda velký chlapy, tak okukuje velký chlapy. Koho by ten Matyáš vždycky, ukaž se z profilu, tak jako každýho šroubuje, no. To ještě nemá co koho balit, že jo, zatím. Já jsem jenom jí poradila právě, jak se s ním rozejít. Ona už ho nabalila beze mě, jako. Ale no, to já poradím všem, to normálně nesmí se právě balit nikdo, že jo? Musí být ženská veselá, uvolněná, free, nechce nic, nemá nic potřebovat a nemá prudit a bzučet. A to je úplně nejlepší, to je ohromná bomba pro chlapy. Jakmile ženská hledá chlapa, tak to je ztracená, že jo?